zažívení. Tak, Šimo na startu. Michal Pokojen, Říčan. Já bych poznal, kdo je kdo. Pojď, Šimane. V klidu hlavně. Ale se nevysílíš hned. Máš to přes zub. Ne. Vůbec ho neposlouche. Šimek, ty ho. Teď to mi ale mám přes zub. Dobrý, pojď. On bude rád, že bude na mašinu. To už byl pryč. A pojď. Pojď, Honziku. A pojď. Pojď ještě, pojď. Pojď bariéra. Hezky, pěkně. Pojď do tunelu. Díky. Pojď, dejkej, v klidu. A pojď, prušle. A pojď, ta je. Tak, přehoď, odjistí se. Pojď. Na poslední, na ten popruh se vykašlí. A pojď, figurinka. Pojď, dejchej. Pojď, zaber, jde ti to dobře, pojď. Pojď, Šimone, jde ti to dobře, pojď, jsi v půlce. Teď půlce, pojď, Šimone, pojď. Dechej, máš, zaber, ještě kousek, 3 metry, ještě kousek, pojď, Šimone. Ještě kousek, metr, ještě, dobrý, a pojď dovnitř. Klidu. Pojď, zaber, jsi dobrý, pojď. Pojď, dobrý čas, pojď! Pojď, zaber, chlape, ještě jedno patro. Už tam jsi skoro. Pojď, draku, pojď. Pojď, zaber, na stole je tlačítko, pojď. Pojď, zaber. Už po něm. Dobrý. Jo. Kurňa, fotka. Tam měl ten foťák. Ježišmarek. Nestalo se tomu nic?